Čau, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího What's Going On, ve kterém se dneska, kromě novinek, které se udály za měsíc listopad v Extatusu, podíváme taky na to, kdo z vás vyhrál tuhletu myšku ROG Sika, ale to až po novinkách. Po nemoc povedeném mistrovství České a Slovenské republiky si tým dává zhruba do konce roku pauzu. Aktuálně není až na menší turnaje co hrát, navíc se blíží konec pololetí ve škole a tak je potřeba zabrat za školními lavicemi. Možná ve vzduchu visí i změny v sestavě, no uvidíme. Více informací o tomhle budeme vědět na přelomu prosince a ledna, ale doufejme, že do nového roku vkročíme v plné síle. A teď se podíváme na Counter-Strike. Na mistrovství České republiky 2018 v Brně, které se konalo v první polovině listopadu, jsme bohužel skončili na 10. místě. Podařilo se nám vyhrát pouze jeden skupinový zápas, a to proti týmu Universe, kteří nakonec skončili na celkovém 3. místě, což je aspoň malá útěcha v jinak hodně nepovedeném turnaji. V prvním skupinovém zápase jsme nastoupili proti slovenským Venividiviči na mapě Inferno, kde mimochodem působí náš bývalý trenér Tečko. Začátek zápasu jsme zvládli velmi dobře, ale už od stavu 4-5 jsme nedokázali držet krok se soupeřem a nakonec jsme i podlehli. V druhém zápase, který byl pro nás velmi důležitý, jsme měli jednoduchý úkol, a to porazit mix team Ferrari Peak. Opět jsme hráli mapu Inferno a znovu jsme začali velmi dobře. Vyhrávali jsme dokonce 4-0, ale nakonec jsme opět prohráli, i když to byl důležitý zápas. V třetím zápase skupiny jsme si zahráli proti následně vítězovi celého MČR, týmu Gunrunners. V posledním zápase, kde jsme stále mohli postoupit o skóre, jsme sice vyhráli na mapě Mirage s týmem Universe, ale rozdíl kol favorizoval našeho soupeře a tak postoupili do playoff právě oni. Po mistrovství republiky v Brně se naše sestava, jak už asi víte, potýkala se změnou ve složení. Tým opouští Milan Erko Kohut, kterému tímto ještě jednou velice děkujeme za skvělou reprezentaci a spolupráci. Teď ještě není stále jisté, kdo nahradí Erka v sestavě, ale odpověď na tuto otázku bychom měli mít ještě do konce tohoto roku. Jako pátý hráč nám nyní hostuje Patrik Lastík Ptáče nebo Tomáš Vanty Jarolím. Díky borci. Po mistrovství republiky jsme si zahráli kvalifikaci do Alienware Game Arena, což je nová liga, ve které se budou hrát celkem 3 splity, přičemž v každém splitu se bojuje o neuvěřitelných $9,000. To je celkem $27,000. Celkové vyvrcholení Alienware Game Areny má pak být v říjnu roku 2019 v rámci veletrhu 4Games 2019. V první AGA kvalifikaci jsme narazili hned v druhém kole na dánský celek Jordan's Money Crew, který nás porazili na mapě Inferno poměrem 13-16, a tak jsme museli zkusit naše štěstí v druhé kvalifikaci. Tam jsme hned na úvod nastoupili proti týmu X Royal Bandits, které jsme na Mirage zvládli porazit, a tak jsme si zajistili postup do dalšího kola. Tam jsme hráli proti švédskému mix týmu, který nás hodně potrápil, ale nedovolili jsme jim nás překvapit. Ve třetím zápase jsme se utkali s domácím rivalem Team Gravity, kde působí známý hráč Caparzo. Opět jsme hráli mapu Mirage a dokázali jsme jednoduše ukončovat kola, a to nám vyhrálo hru 16-8. Tato výhra nás velice potěšila, protože jsme dokázali po delší době zahrát opravdu dobře i proti domácímu týmu. Po tomto zápase jsme šli hrát proti Polákům XCOM, který jsou na špičce polské scény už dlouhou dobu. Hrála se mapa Nuke a náš soupeř byl na ní připravený víc než dost. Vypadalo to na vyrovnanou hru, ale opak byl pravdou. Prohráli jsme celkově 16-5 a nepostoupili jsme tím pádem do Alienware Game Arena ligy. No i tak hodnotíme naše výsledky poměrně pozitivně a doufáme, že se blízká na lepší časy. Stejně jako u CSK i v PUBG byl listopad hlavně o mistrovství České republiky. Trénovali jsme, upravovali poslední chyby a snažili se co nejlépe připravit. Bylo to vrcholové zakončení letošní sezóny PUBG, která byla v rámci Československa poměrně nabitá. Do Brna se kvalifikovalo celkem 16 týmů po 4 hráčích a turnaj to byl fakt našlapaný. Setkala se tam celá domácí špička, nechyběla Esuba, Alza Gaming, Gunrunners, Inside Games a mnoho dalších. Na MČR jsme ale narazili do zdi a byl to pro nás fakt nepodařený turnaj. Moc se nám nedařilo, zóna nepřála a často jsme umírali při prvotních rotacích, což nás vždy oslabilo v pozdějších fázích hry. Za celý den se nám povedlo zahrát jen 2 dobré hry, kdy jednu jsme vyhráli a druhou sice ukončili 6, ale s hodně killy, což pomohlo s body. Před poslední hrou byl turnaj
velice vyrovnaný. Bodový rozdíl mezi prvním a 10. místem byl okolo 300 bodů, což je v podstatě jedna výhra. Na výhru to už sice nebylo, ale stále pro nás byla velká šance alespoň top 3. Ovšem největší smůlu jsme si samozřejmě museli vybrat v poslední hře, kdy zóna skočila na Sosnov, což je pro nás to nejhorší díky naší počáteční lokaci pro loot na serveru mapy. V poslední hře jsme skončili 14. a celkově v turnaji na 10. místě, stejně jako Counter-Strike tým. Náhoda nebo prokletí, každopádně velké zklamání. Od MČR se PUBG scéna v rámci tuzemska stěšila až na jeden turnaj. Herní portál Grunex.com oznámil SteelSeries Squad Cup o super ceny. Elzoj a Pablitos ale tento turnaj hrát nemohli a tak jsme požádali o hosting Stamze a Saintse. Postoupili jsme z prvního místa a rovnou v první kvalifikaci. Shodli jsme se na tom, že celý tento turnaj odehrajeme v této sestavě. Grandfinálový turnaj, kam postoupilo 16 nejlepších týmů ze všech kvalifikací, se ale odehrál až 1. prosince, takže si o tom více povíme v prosincovém díle. Ajajaj, Ašo Elzoj, 2 versus 5. Tady dva týmy, kteří tady bojujou, krásný spray od Arša. Teďka Ašo musí ubránit a zase musí zvednout svoje kámoše, používá svou Error 620 mezi nimi vypadává na 12. místě. Chci jenom poukázat, že Ašo díky tomu knoku na Amlika nejspíš zachraňuje svůj tým. OK, takže já vás vítám v poslední části tohoto listopadového What's Going On a jak jsem říkal, na konci si vyhlásíme soutěž o tuhletu myšku. Zadání té soutěže bylo zadané vlastně v minulém díle Wigo a abyste tuhletu myšku mohli vyhrát, tak jste museli odpovědět na jednoduchou otázku, a to v jakém roce, v jakém titulu a jací hráči se stali jako první mistry České republiky pod barvami X-Status. Byly tam vlastně dva typy komentářů, respektive vy jste psali dva typy komentářů. První byl rok 2017 s naší bývalou sestavou na loňském MČR v Brně a druhý typ komentářů byl rok 2011 ve hře Counter-Strike 1.6. Správně, je rok 2011 a teď si pojďme vyhlásit, kdo tuhletu myšku vyhrál. Dohromady se pod What's Going On objevilo 136 komentářů, z toho samozřejmě jenom část byly správné odpovědi a já teď pomocí Siri náhodně vyberu číslo z těch 136, to číslo potom odpočítám od vrchu a pokud ten člověk, který napsal vlastně ten komentář pod tím číslem, pod kterým ho najdeme, tak napsal správnou odpověď, no tak vyhrál tu myšku. Ono to zní celkem složitě, ale věřte mi, že to pochopíte, jakmile se do toho vrhneme. Tell me a random number between 1 to 136. That would be 107. OK, 107 neboli 107. Takže já jdu počítat. OK, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 86, 87, 88, 89, 90, 104, 105, 106 a 107. OK, takže uživatelem, který vyhrává tuhletu myšku, tak je ZajkVet, který napsal správnou odpověď a my tě určitě nějak kontaktujeme, myšku ti doručíme, doufám, že s ní budeš hrát dobrý Counter-Strike a ještě jednou děkujeme našemu partnerovi Republic of Gamers za tuhletu myšku, která je určitě super a doufáme, že ji ZajkVet užije dobře. Každopádně tohle rozhodně nebyla poslední soutěž, kterou jsme ve What's Going On dělali, takže určitě sledujte dál naše díly a kromě novinek, tak můžete vyhrát nějaké zajímavé věci, jako jsou myšky nebo třeba jiné herní periférie. No a děkujeme taky všem zúčastněným, protože komentářů tam bylo celkem dost. A počítal jsem to taky celkem dlouho. Každopádně pokud jste tuhletu myšku nedostali od nás, tak ji můžete třeba dostat od Ježíška, protože za chvilku se nám blíží Vánoce a my se v dalším What's Going On uvidíme vlastně až po Vánocích, tedy v novém roce, takže všem přeju krásné svátky, šťastný nový rok a ty prázdniny, které budou, tak rozhodně musíte nějak jako propařit, že jo, to je jasný, takže hrajte nějaké superové hry, užijte si to, buďte s rodinou a uvidíme se v příštím díle. Mějte se hezky, děkuji za pozornost a čau. Čau, čau, čau. Čus.